Tak ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Witch Eat. Já jsem si pořídil další díl z Kode a k tomu byla zdarma tahle ta hra. Je to dokonce v češtině, což jsem překvapený, protože já jsem se tam nekoukal, takže nevím, jestli tam je napsaný, že to česká hra a takhle. Každopádně, kdo chce, tak na Steamu, je to přes Steam. Jak říkám, kdo chce, tak samozřejmě může si koupit dobrý časopis a k tomu má tuhletu hru. Tak, dáme rovnou hrát. Já jsem to ještě nehrál, takže vůbec nevím. Ale vypadá to, že to bude nějaká online novka, ne? Tak to fakt nevím. Vůbec nevím, o co jde. Ale tak... Čarodějnice, lovci a to jsou i diváci, může být. Tak počkám, teda, ať vím. Nic jsem neudělal, získal jsem zkušenosti, dobře. Já nevím. Já mám třeba tohleto. Tak. Připravte. Šmratte. Jo. Jo, co je? Aha. Je tam se to rozdělí na lovce, čarodějnice a čarodějnice musí evidentně před tím utíkat. Tady jsem se objevil. Musím najít čarodějnice, že?
Dobrá. Co nějaký slepičky? Taková pizza. No, myslím, že nejlepší bude tady to ukončit. Vypadá to zajímavý sem, samozřejmě, akorát nevím jako přesně, co jde. Akorát jsem asi jsem přišel na to, že jsou tam lovci proti těm čarodějnicím. Lovci chytají čarodějnice, že jo? A čarodějnice musí před nima utíkat, dejme tomu asi. To je asi takhle, no. Je to v češtině, takže je to výhoda. Já si to trochu nastuduju a asi bych to aj zkusil znovu. Abych, protože ta hra mě zajímá, jako. Akorát teď nevím přesně co a jak. Je tam taková ta pohodová hudba. Jo. Ta grafika je jako. No taká, dejme tomu pátku a řekl bych. Možná v té době to bylo World of Warcraft, World of Warcraft, když se začínalo, že jo. No, uznejte sami, jak to vypadá, jestli jo nebo ne. Tak jo, tady to ukončíme, děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. No a příště videa se vidíme, tak jo, ahoj.